V tomto videu se dozvíte, jak nastavit funkci ochrany proti virům na firewallu RJ, Wall, GPCs, ZZ, Z, S, Series Cloud Managed a jak zkontrolovat, jak účinná je tato ochrana. Ochrana proti virům je technologie detekce zabezpečení, která analyzuje síťový provoz a soubory v reálném čase. Funkce ochrany proti virům je schopna detekovat viry v široké škále typů souborů, jako jsou obrázky, videa, audio a webový obsah, který je přenášen přes HTTP a protokoly jako FTP, SMTP a POP3, které se běžně používají. Když uživatelé intranetu často nahrávají soubory a posílají e-maily, můžete zapnout funkci ochrany proti virům, aby detekovala a chránila před viry v souborech a e-mailech, což zajistí silnou ochranu dat intranetu. Po aktivaci funkce ochrany proti virům zařízení automaticky detekuje běžné viry bez nutnosti manuální konfigurace pro detekci konkrétních virů.